2, 3 a může. Základ toho programu je v podstatě stejný, ale liší se to podle regionu. Ta další místa jsou v Brně a v Táboře. Je to senzační atmosféra už od začátku. Dneska je nádherné počasí, ta atmosféra podzimu, všecko kolem je barevné, arboretum je nádherné místo a je vidět i vlastně značení zejména dětí, které tady jsou, že je to baví.